tu básničku musí říct. Budeš se mnou? Ne? Tak mi řekni básničku. Chceme básničku. Tak jo, čerte už běž. Teda, co to máte za psa? To je všechno pro tebe. Čerte, a ona někdy zlobí a někdy je hodná. Tak já nevím, jestli to teďka vydrží, aby byla hodná. Tak si mě zavolej. Čerte, máš nějaký proutek? Ty jsi říkala, že nebudeš brečet. Koukej, jaký má křídla ten anděl. Otoč se, jaký máš křídla. Vidíš, jaký má hezký křídla. Budeš dobrý. Tak si mě takhle zavolala. Tak já jdu pro ten proutek, jo. Děkuju, čerte. A snad tě nebudeme potřebovat, uvidíme, jak bude Baruška hodná. Tak děkujeme, že jste přišli. Ahoj. Nevím, asi mu šla ještě říct ahoj. Asi můžu šla říct, že už budeš hodná. Budeš už hodná? Jo. Už nebudeš zlobit. No ty nezlobíš, věď? Nebo zlobíš někdy? Někdy? Zlobíš někdy? Možná malinko, viď? Tak co, mám kousou pryč? No a říkal mi teďka ten čert, že když bude zlobit, takže si mám takhle mávnout a on zase přijde. Že si ho máme schovat. Tak si ho tam schováme. Tak to, kam si ho dáme? Dáme ho tady takhle nahoru. Takhle ho tady necháme nahoře. A když budeš zlobit, tak prý ho mám vzít a on zase přijde. No a vezme tě. Nebo ti vynadá. Tak co? Ty jsi říkala, že nebudeš brečet.